Takže čus lidi, já vás vítám. Jmenuji se Bradley a vítejte u pokračování našeho hraní The Sims 4. Dneska budeme pokračovat přesně tam, kde jsme skončili minulý díl. A to tady v posilovně, tady s tou krásnou dívkou. A myslím si, že se to tam můžeme dát a jdem pokračovat. Jdem na to. Sice tam u toho minulého dílu nebyly žádný komentáře. To zhlédnutí taky není nejlepší, ale myslím si, že na to, kolik to mělo zhlédnutí, tak nebylo špatný, nebyly špatný lajky, ale doufám, že to ještě budeme trochu víc zhlédnutí, proto jestli se na to ten díl koukáte a líbí se vám, tak prosím opravdu dejte ten like a dejte ten komentář, mi to fakt pozbudí na tvorbě dalšího videa. Takže jdeme na to, a byl úvod a jdeme hrát. Takže my jsme skončili asi ještě na kolik hodin, 21, no tak to už půjdeme domů. A mám tady speciální věc, jakého se sama dneska chci kouknout, kterou jsem zjistil. Vůbec jsem to nevěděl, řekl mi to kámoš, že si toho všimnul, když koukal na tenhle díl. A vůbec jsem totiž nevěděl, že to tady je. Tak já to ukážu, ještě vám nebudu říkat co, takže jo. Tak jdi se vykoupat, protože smrdíš jako prase, to je vidět už tady vodu. A cítit taky lidi. Tak, sprchuj se. Ty vole, kolik se sprchujou? No dělej, dělej, sprchuj se, to trvá slušnou dobu, to sprchování je strašně dlouhý, to. Sprchování je strašně dlouhý. A dobrý, dělej, chlape. Tak, dobrý, tak jsme vysprchovaní, můžeš si klidně vysurát, jestli potřebuješ. Ty vole, nevím, to je jedno. Umyš si ruce a půjdeš dom, jo? Jekla. No vám se zase potřeboval napít. A ty se vysprchovat, ty jo, se vysprchovat. S tohle holkou se budem pokusit seznámit. Já vím, že ty gotovy jsou nějaký divný, ale doufám, že ona není. A doufám, že ona je volná. Jestli ne, tak ji budu muset někomu přebrat. Tak dělej, tak se umyj ty ruce už a jdem domů. Už je pozdě, už je 22.55. Páni. Tak dělej. Ojej. Vycentrovat kameru, dobrý. Tak lidi, uvidíme se doma. Tak jo, jsme doma. A jdeme si rychle lehnout, zítra nás čeká, pokud si vím správně, práce. Ne, dobrý, a kolik je? Ano, dneska je čtvrtek, zítra je pátek a zítra pracujeme od 16, tak to je v pohodě. Tak to je v pohodě, to si jdi ještě uvařit jídlo, protože máš strašný hlad. Takže si jdi uvařit, protože jenom budem kuchaři, takže si udělej zahradní, oděj si sandwich s roztopeným sírem, jedna porce. Tak, to si udělej a jelikož pak už máš jenom blbou energii, což je jasný, tak si budeš lehnout a chrápat. Stáváš až, můžeš stávat až ve 4, takže je to v pohodě, takovou práci bych taky chtěl mít. Tak dělej, dej si ten sandwich, nebo co to děláš a... Jsem teďka pomocnej umývač nádobí. V té práci ani nebudu nic říkat. Nebudu ji nadávat, je potřeba, ale... Jo. Taky jsem to odměnil a trochu stišil tu hru. Bylo mě tam údajně špatně slyšet, když mluvili s týmíci, takže... Snad už to bude v pohodě. Snad už to pojede tak, jak má všechno. Tak se najez rychle, ať si můžeš jít lehnout, Domine. Protože už je pozdě, už je půl jedný. Teď. Ale dělej, jdi si lehnout. Dobrý. Tenhle díl bych chtěl vidět ještě dneska. Jinak videa budou podle nálady, ale jednou denně bych chtěl vydat aspoň jedno video, ale když bude dobrá nálada, tak teď, jakože teďka celkem je, tak vydávám, jestli si mohu všimnout, dvakrát denně vydám. Takže to znamená, že to bude v týdnu asi, když bude škola, tak bude jenom jedno video, to se bude hodně špatně stíhat, dvě videa, potom bude praxe, takže to budu stíhat taky, tak nějak to jedno video a o víkendu by zase mohly vycházet dvě videa. My chceme tenhle kanál zase rozjet, bylo nám jasný, že
Po tom, co jsme tady měli rok pauzu, že tady už moc lidí nebude, to je nám jasný, takže se nezlobíme za to, že u těch videí není takový ohlas, jako byl dřív, ale chceme to tady rozjet a snad se nám to povede. Takže, zase máš hlad jak jinak, takže dej si, udělej si, není tady třeba aká omeleta nebo něco, makarony se sýrem, hamburgerový dort, cože, hamburgerový dort, dělá si srandu? Bože. Dobrý, tak si udělej si sandwich s roztopeným sýrem, to jsme si měli k večeři, tyjo. Tak si udělej zahradní salát. Když to ke snídani mi přijde trošku zvláštní, ale dobře, budíš. Potřeba WC, tak pak půjdeš na WC, umíš si ruce, umíš si zuby, vykoupaný seš, tak pak půjdeš do práce, že ono to akorát tak nějak vyjde 11, takže si jdeš tak sedneš. Au, no vole, si zříznu. Ty vole. Už budem skoro úroveň level 2 ve vaření, což je dobře. Že to je samozřejmě pod, aby se postoupil. A další úroveň, skvělý. Tak to jsem rád, že se nám ta úroveň zvedla při tom vaření podzemního salátu. Tak dělej, tak si to sněs. A libový tetování má na sobě, libový. Celkově ten cimík se mi tentokrát fakt poved, si myslím. Chci se nějak chválit, ale myslím si, že jo. Dělej, jak se vyčúraj, nebo co tam děláš, nevím, proč šúráč se děje, no, dobře, dobře, nebudu tě. No, pokud nemáš srdčku, tak to je divný, že šúráč se děje, ale jinak dobrý. Tak si, ještě umyj ty zuby a je 13.03, tak to jsou ještě ty vole 3 hodiny do práce, tak to ne, tak to ještě půjdeme. Pojď se cvičit na kytaru, A nebo víš co, myslím si, že to teďka úplně tak nepotřebuješ. Jdi cvičit vaření. Čekaj, není tady něco speciálního, jakože cvičit vaření, tak to prostě cvičíš tím, že budeš vařit. Tak uvařit bílej dort, vařit, uvařit čokoládový dort a to zatím bude stačit, co myslím. Aspoň tady budeme na večer navařeno, už si nebudeme moc muset vařit. No, nejlepší je vařit v spodním prádle, věřte mi, že opravdu to je nejlepší. Tak dělej, máš to super. Tak, teď si udělej ten čokoládový dort. Nebo je udělaný, ne? Že to s tím byl bílý, tak byl bílá náplň, teď je to černý hnědý, tak je to hnědá náplň, dobře to uděláme. Dobře, dobře. Tak, už to bude. Dělej. Tak a máme dva dorty, jaké jsou. Kvalita výborná a pozor, kvalita dobrá, dobře, tak si dáme ten čokoládový, protože svatební cylindr vložit do inventáře, to je dobrý, aha, tak až budeme mít narozeniny, nebo až budeme mít svatbu, což doufám, že v jednom z dílů bude, tak tam dáme, to je libový, tak tady to přendám do lednice, taky přendám do lednice. Dá se to za lednici, že ne? Dobrý, jde tam, dobrý, je to v lednici. Když ji otevřu, abych se ujistil, že to tam opravdu je. Už. Ano, je to tam. Jo, dobrý. Samozřejmě přišla SMSka, takže hned uvidíme. Jsem tu, omlouvám se vám, ale už jsem zpátky. Tak už znajet, tak to uklid. Uklid to a jdi se koukat asi na kanál a dej si třeba kanál o vaření. Ať nás povýšej, co nejrychlejc. Počkej, ono je 16.05, tak to už se nejde koukat na kanál, to už jde do práce. Můžeš po práci se koukat na kanál o vaření. Samozřejmě práce je to nejdůležitější. A priorita. Tak a teďka ale přichází ta nudnější část, když máte jenom jednoho simíka v domácnosti, tak teďka nemůžete vlastně nic dělat, můžete jen koukat a čekat, až bude 1 hodina ráno. Jako je to hodně zrychlený, to je dobrý samozřejmě, ale je tak, je to taková nudnější pasáž, no. Když máte samozřejmě simíka víc, tak můžete hrát do toho druhého simíka. Špatný ovšem je, že tady opravdu nemůžete absolutně nic dělat. Teď už teda můžu, protože už se bude vracet, už se vrací, už je 1 hodina ráno, takže to je konec naší práce. Tak vidím, že mě nepovýšili, což je škoda.
Ale mám tohle na výborno, třikrát umějte nádobí. To mám splněno, očividně. No možná, nevím, já to ještě třikrát umějte nějaký nádobí, dobrý. Co tady, plný energie, nabitý energie. Dělat se dilehy, no hele, teď je jedna hodina, jo, takže se půjdeš vyčůrat, a půjdeš asi spát. Nebo se ještě najíš, otevřít tohle, vzít si kousek, tak vezmeš si kousek dortu, který jsme odpoledne udělali, a půjdeš spát. No. Půjdeš umejt. To umyvadlo bych na to umyl, to už asi nejde. Jo, počkej, energetický uklízeč. No ale toho s tím chudáka už teď nebudu zabývat, to udělá ráno. Ráno to uklidíš, je ti to jasný. A umyj si aspoň ty zuby. Po tom dortu budeš mít sladkost v hubě a teď ti rozžere zuby a to nechceš. Zase ten černý, protože ten je chutnější. Co je? Co děláš? Pane bože, co jsi dělal? To jsi dostat mohl nechat. Jaj, to je debil. To je debil. Přesvědčíš, že jsi ty normální? Mě vůbec nejde přijde, že jsi ti nevytvořil, já že ti vytvořil nějaký... No, to je jedno. Hlavně se znajet, ani jsi neumyl zuby. Jak jsem ti řekl, viď? No, ty vole. Ach jo, ty si myslíš, že jsem někdy úplně tupý, ale tak co? Každý nemůže být tak skvělý jako já, samozřejmě, že jo? Já bych potřeboval, aby se zbudil tak nějak rozumně, a teď vám budu ukázat tu speciální věc, kterou jste se možná dozvěděli v popisku videa nebo z názvu videa. Hodně lidí o tom neví, já bych o tom taky nevěděl, kdyby mě to neupozornil kámoš, který si to všiml v minulém let's play. A to, jak jsme byli rybařit, tak vám to ukážu, tam byla jedna věc. A co by si mohl dospat? No, už stávej, už máš energie naplno. Už spíš, a to se zbytečně. Napjatý, proč je napjatý? Kde opacuje? Seš to? Teď máš ale hygienu dobrou, ne? Dobře, tak se vykoupej, no, tyjo. No, vykoupej, osprchovat se. Osprchuj se a půjdem. Když tak si dáš ještě dort. Bože, ty bys se všechny nenažraný, bys furt žral. Víc si kousek. Potřebuje zábavu, já vím, možná, že ho to zabaví v tom stromě, tak prosím tě, nevím, co děláš, opravdu. Jsi furt nespokojený, tak dělej. Že se koupeš 3 hodiny, ty vole, už tu jsou 12, ty vole, už je 12. A po 4 máme práci, já to chci stihnout. Dělej. Nemáme čas. Jo, už je 12. Dělej, dožer to. No dobrý, já bych řekl, že už to dožral, tak... Tak jdeme, pojď. Jdem na výlet. Kámo, z čeho seš? Tak, a my se dám kouknout. Přímo to byl asi tady ten strom. Tak jaká díra. Já bych si to všiml, že tam nějaká díra, tady žádnou díru v tom stromě nevidím. Ale prej ten strom je nějaký kouzelný. A když do něj vlezem, což teda nevím jak, když z něho doběhnem, aby se náš si mít taky prohlídnu. Já bych si to třeba vůbec nevšiml, jak se tady byli rybařit, protože ten strom sám o sobě nějak nevypadá, ještě že ten kámoš na to upozornil. Ten strom nějak sám o sobě nevypadá a ani tu díru teda nikde nevidím. Ale dobře, no. Budu mu věřit. Ještě k této si dáme takhle nahoru, ať to vypadá jakože dobře. Tak, jsme tady. Jdej si prohlédnout si. Vlastně teď nebuď na mobilu a prohlédni si ten strom. Počkej, to je všechno jeho? To je všechno. Tak to je v tom případě fail, protože se do něj prý dá vlézt. Teď mě lhali v tom případě. Sakra. Proč mi lžete? Můj kámoši mi lžou.
co to je, jako. Ach jo. Já jsem tam tak chtěl kouknout a on, no to je úplně normální stav, který si... Ale počkej, počkej. Ne, to je zalít, já musím zalíst. Zkus ho zalít. Zkus ho zalít, třeba pak otevře nějakou džuznu. A předtím se šel jenom prohlédnout, teď už jde i zalít, jo, takže to znamená... To znamená, že... Že do něj možná víc půjde, ale... A nevím kudy teda, opravdu. Hele, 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 propírat přírodu, což je to nechápu. Asi povídá pro sebe, děláš si srandu. Je ta zábava aspoň nejde nahoru, jak to, že ta zábava nejde nahoru, jde dolů naopak. Koby nebavilo bavit se ze stromem. Pochválit listní. No tam podle mě půjde v lidi, musím ten strom nějak otevřít. Dělaj, dělaj. Hele, hele, ten se nějak mění, tak jo, on mi nelhal, on tam bude vlíst. Proskoumat, jo. Dobrý, vysrsá to. Tak hustý, tak mi nekecal. Omlouvám se mu tímto. Jo, to je ta díra. Jo, super. Bude tam jako nějaký zajímavý svět. Tak to by mě zajímalo, co to bude, tyvo. To by mě fakt zajímalo. Tak to je hustý. Stromové dobrodružství, samozřejmě. Tenhle kámen je mnohem větší, než to vypadalo. Je to sice tma, ale nepůsobí to tu děsivě. Jediným světlem je slabá záře a jediným zvukem brucuje zúrčení. Nic za světlem. Domin jde za světlem. Za nějakou chvíli si uvědomí, že světlo vychází z mít tak kudy... To je debil! Tak jsme to nestihli. Ale až přijem z práce... Ne. Ale to mohlo dojít, že ta slabá záře půjde. Ne, ale ten strom je zajímavý teda. Jsi fakt zajímavý, kámo. Jo, to je nádherný strom, jak svítí. To je magický úplně. Jaj, tak ten je libovej. Tam vlezem. Povýšení, to je důležitější. Co jsme? Hlavní umývač nároby, yeah, bitch! Budeme mít pod sebou Ukrajince, který budeme nabádat, aby mili. Proč ne? Takže, jdem se najíst. Jestli ještě ten dort, já vím, že už je to stereotyp, ale zítra už bude něco jiného. Potom zajdem k tomu stromu, který je fakt magický, tyjo. Půjdeme za tím zvukem a uvidíme, kam dojde. No, proč ne? Proč nejíst takhle před lednicí ve stově, když si můžeš sednout, no a pak to tam pomůže, proč ne? Tak ráno uklidíš, to je ten bordel, co tady máš, to je neskutečný bordel. Jako mě v pokoji, no. Ale... Umít to tady dáš. Umít si ruce, vyčistit si zuby. Hygiena ještě dobrá. Zase hla. Anima! Já si rychle jídlo, dcera. No vidíš, že to jde. Nebuď napjatý, furt seš něčeho nervózní. Proto potřebuje čůra. A jo, jsem si další, sorry. A kdy tak použít? Co je? Neboj se, půjdeš cvičit až... Ty vole, jsou tak... Ten strom tě zabaví, věř mi, že jo.
Hej kámo, jdeš si tady. Tenhle ten. Jít si kousek, dělej. A co odsypá? Tak teď pojďme sem. Tak, vlastám proskoumat. Ty vole, to je fakt libovej strom. Jsem zvědavý, co tam se propisí teď, jestli to samý nebo za zvukem. To mě zajímalo, co se stane až pro tím zvukem, ty jo. Co se kurňa. Hele, hele. Strmá dobrý. Domin se vydá hlouběji do temnot. Téměř neslyšitelné šplouknutí mu prozradí, že právě narazil na malý kamínek. Jít po proudu. Prosím, ať jsem to udělal dobře. To by mě fakt zajímalo. Domin se vydá cestou menšího odporu v naději, že narazí na kanalizační stopu. Pak ho zaujme eterická mlha, která slověstně září, cože? Vyrazit do mlhy. To doufám, že se tam nic nestane, tyjo, ale... Tak si lidi teďka můžete ve svých myslích představovat, tak to asi tam vypadá, no. A já doufám, že se někam dostanem. Mlha příjemně hřeje a chová se přátelsky. Tady tak přátelsky. Jak se může mlha chovat? Domin má najednou pocit, že ho někdo otáčí čelem vzad. Zanedlouho vyzírá přímo na průchod na lesní mítinu, cože? Jo, to je ono. Chcete, aby Domin vyrazil na lesní mítinu? To samozřejmě, že chcem. To na čítání nechám lidi, protože chci, aby se to viděli od začátku jako já. A co tam je? Co tam najdem? Tak to jo, vypadá zajímavě. Je, tak tady to je nádherný. Jaj. Tak tohle musím uznat, že je opravdu nádherný. Iso Endak. Hledat žáby, jít na ryby. Sem budem chodit až... Jaj, tak tady to je fakt hezký. Koukejte na to. Myslím si, že o tomhle místě hodně lidí neví, takže... Ale to je fakt nádherný, sem budem chodit, až budem nějakou partnerku na romantický, sem pozvoní sem na romantickou... Na romantický výlet. A ta grafika je tady opravdu úchvatná. To se dá rybaři, nedá se tady vykoupat třeba? Škoda. Je to takový příjemný šumot, jakoby něco. Tak je to tady nádherný a vypadá to, že tady si toho taky bude dát hodně co prozkoumat. No sem určitě ještě v nějakém díle vyrazíme, to... Tady máme i co prozkoumávat, očividně tohle je... Jakoby nějaká světluška. Tak určitě jsem ještě někdy vyrazíme, jak s partnerkou, tak i sami a prozkoumáme to tady. Zatím jdem domů, za 3 hodinky zase musíme do práce, ale je to tady nádherný. Takže opravdu nekecali mi a vypadá to fakt libově ten les. On za štěstí, já jsem se přestěhoval přímo do domu, který je vedle toho stromu. Tak tady je ta díra, aha. Ano, díra mu snad se nestratí. No, teď už to stopnu. Kvalitě jsme zpátky doma. Pošlu si Minka se koukat na televizi, aby se mu zvětšila ta zábava, sledovat kanál Sporty. Tím by se mu mohla zvětšit ta zábava. A pak půjde do práce.
Vy jste si konečně měli najít jako tu partnerku, co víc, jo, no. Boj, když ne, je to teprve druhý part. Příště si zkusím někoho najít, to vám slibu. Tak sebevědomí, super. Super, super, super. Tak máš lát, takže pojď si uvařit. No, doufám, to stihneš. Dát si oběd makarony se sýrem. Pojď vařit, dělej. No tohle se už vyser. Závahu jsem ti nějak zvýšil a teď si pojď uvařit. To asi nestihneš, a tak to je jedno. Ale jo, stihnu to, dobrý. Skvělý stih to. Vypadá to, že to má možná i dobrou kvalitu. Výborná, jsi dobrý kuchař. A zítra půjdem cvičit, to tak vypadá, to dlouho necvičili. Tak, máme dneska práci vůbec? Jo, jdi do práce. A zítra taky a pozítří už ne. Dobře. Takže teď je v práci. Plný energie, no, to buď. Já samozřejmě bych mohl koupit stroj domů, jenže já rád chodím tam do té práce, do té posilky, či tam si s lidmi popovídáte a prostě radši mám posilování v posilce než doma. Je to takový víc kolektivní. Tak už je jedna, ani jsme se nedali a už je doma. Už je tam. Tak, zábava zase nula. Energie, hygiena, tak se jde vykoupat, jdi se. Když se sprchá plná páry, to je příjemný. Když se chvilku sledovat kanál sporty, když se doplní trošku tata, ta zábava, a půjdeš spát, najíš se ráno. Tak pozdě už není dobrý jíst. Tak. To je ta televize vždycky nejlepší, to je ta základní televize, tohle tam ty antény dvě. Já vím, jsi unavený, no. Co je toho, ti chci zvednout zábavu, tak buď rád. No tak pojď spát, no, když jinak nedáš. A zase máš tady bordel, ty to prostě po sobě neumíš uklidit automaticky, prostě já ti to musím všechno říkat, ach jo. Vařit míchaná vajíčka, přesně to jsem chtěl udělat předtím a nešlo to, tak možná to na prvním levelu nešlo udělat. Jedno z nejlepších jídel nešlo na prvním levelu udělat. A dobře no. Dobře. Si vychropuješ do 12, ty jo. Co zás? Jo, teď já můžu dát na jíst. Ježišmarja, tahle hra je tak příšerná v těch. V tom. Jak jsem si mít furt naštvaný. Třetí úroveň, skvělý. Jak jsi to udělal? Výborná, super, takže z toho salmonelazu nechytíš, to je dobře. Zase nesvůj, ach jo, proč kvůli všemu je furt nesvůj, tak se mu chce čůrat, no tak se půjde vyčůrat. Jako je to, že teďka, kdyby se mi chtěl čůrat, tak já z toho nebudu nesvůj. Já se prostě půjdu vyčůrat a budu v pohodě, ale ne on z toho, že se mu chce čůrat a je doma. Neřeknu, že by byl v metru třeba zavřený, ale když je doma, jsem čůrat, chcem žít vyčůrat, protože to nesvůj, ach jo. Bože. A to je jedno. Klid to, přesně tak, a jdi se vyčůrat, aby náhodou něco nestalo. Dobrý. Tak, umyj si ruce. Zase zábava, ta zábava mě fakt začíná srát, ta zábava. Sleduj akci, jestli tě to nebaví, tyhle ten sport. A teď máš jenom 100%, tak nějak. Bohu dík. Tak, ty vole. Byl tu další střih, mám se lidi, ale... Měl jsem hovor. Jdeme dohrát zmínky. Tento díl bude trošku další, ale to vám myslím si vůbec nemusí vadit. Ba naopak. Zoru, ty 16, čumíš na televize, už 16, ty vole, to je jasný, automaticky jdeš do práce, ne, do prdele. Jo, já bych fakt všechno říkal, bude úplně schopný. Ach jo, ani na práci se nemůžu kouknout, to je taková blbost, abych se tě kouknul na tom, moc náhodou. Ale ne,
plynového nádobí už je prostě moc a Domin ho nestíhá mít. Buď může myčku přeplnit, nebo to prostě vzdá a nechat čas nádobí neumět to. No tak. Asi. Co, udělal jsem dobře? Někdy je prostě dobré znát své limity, když Domin nechápá talířů se špiněk, není to konec světa. Super! Super! Já jsem mohli povyšit, co říkají? Přátelsky někoho obejmout, být inspirovaný. No to přátelsky někoho obejmout není úplně špatný nápad. Byť gotová. Se vrát, pojď domů. Dobrý, už jsi doma. Tak, zase máš určitě něco hlad, ale aspoň se jsi v pohodě. Tak máš samozřejmě hlad, tak si uvaříme něco. A už to máme víc. Nachos se salsou. To už s vajíčkem, obložený chléb, rybí kapsa. Sušenky z kousky čokolády, palačinky. Udělám z palačinky, ty jsem měl včera. V reálu, tak si udělám palačinky. A doufám, že udělal slaný, já mám rád slaný palačinky. Sladký, ne? Nevím, že se někdo bude drivit, ale je tomu tak. Teda to, že je kořenil, tak to jsou asi taky sladký, teda slaný. Sladký a to je jedno. Palačinky mají být sladký, ale já mám rád ty slaný. Sladký mi taky nevadí, ale není to úplně ono. Tak jo, jdete si na WCčko. Koupili jsme se odpoledne, takže to myslím, že teďka úplně není na místě, umít si ruce. Zítra je volno, buď rád, tak jdi spát, zase nesvůj. Kvůli čemu jsi zase nesvůj? A něco si zase rozbil, ty vole. Opravit, oprav to, nebo víte co, nebyl se s tím zabývat, to si zaváme opravář za 60. A už to je docela dost, ale tak co. Další schránky právě dorazily složenky. Dlužíte 346, máte 40 hodin na zaplacení, pak vám postup, no jo. No, tak pak přijde exekutor, to znám, myslím, stream, a vím, že se vyplatí a zaplatit. Co jiného by nám přišlo, než nikdo na nás nemyslí a jenom z úřadu nám posílají složenky. Svině zachcený. Tak jo, tak se už můžeš probudit pomalu, ne? Už myslím si spíš dlouho a už jsi vyspalej. Tak dobrý, jsi vyspalej. Zaplatí složenky, samozřejmě to je nejdůležitější. Tak, teď jsem ti ale dal i další úkol, že se tím automaticky zrušili. Dobře. Zavolal jsi někoho na toto. Tak to vytři aspoň. Koukrová. A jelikož máme jeden volna. Jelikož máme jeden volna, tak půjdem... Čeká, kdy to mím. Tak půjdeme, i zítra máme jeden volna, tak dneska půjdeme do posilovny. A v zítřím díle někam pozveme tuhle ženskou. Belu Gotovou. Vlastnosti dobračka, rodinný typ. Jo, takže dneska ještě půjdeme do posilovny. A zítra. Slyšel blbě, že jo? Jsem jel, to je jedno. O, jo, dal jsem to do posilovny, dobrý, takže. Braj, slečno, kdo jste? Slečno, kdo jste? Zou Patelová. Nejste špatná, slečna. Tady všichni jsou, jo. Zaplněný, to je plný. Jaj. To je plný, ty vole. Dělat si srandu. Tak odpočkáš, než se něco uvolní, jo. Počkej, tak tady toho vyhoď. Jsi přednější, Domine. Vyhoď ho. Domin jde teď někoho vyhodit. A podařilo se mu to. Tak a cvič. Jo, ten si dává do těla, koukejte na ně. Jo, dělej, zvedni to, zvedni to. Úplně to vidím, kámo, jak... Jak je úplně spocený z toho, tyhle. Nebíl. Nebyl jsi to, jo, ale to bych si jenom mohl chodit domů. Já jsem říkal, že přechodím do posilovny, což je pravda, ale možná bychom si měli, ale to být možná, až budou peníze takhle.
Jsem trošku ve vyšší pozici. Tam kuchařové. Jsi zaběhat, jdi si zaběhat, ne, ještě nejdeš. Jako ty bys jel do posledního na půl hoďky, to je pojď k ničemu. Dobrat se ti říkám, jdeš ještě běhat do prčic. Jsi neslyšel, okamžitě se obrat, Domine. Hej kámo, já jsem to zrušil, kam jde? Co je tam nějaká ženská? Je bílek. Poslušnej. A to ježka, tohle je libový to. Ouu, jste si to koukli, ne úplně. Jaj, tam něco přeskočila jiskra. To jsi možná přeskočila jiskra. Běhej ten běh, koukajte jako jsem byl. Haha, jak se povídal s tom ksichtě nejlepší. Tak jo lidi, se Smradlavým Dominem se s váma tady u tohohle partu loučím, myslím, že jsme se toho stihli docela dost, doufám, že se vám to líbilo. A u dalšího partu z The Sims nebo z něčeho jiného se vám budu těšit. A prosím dejte like, pokud se vám toto video z toho shlédli celé a opravdu se vám líbilo, tak prosím vás fakt dejte ten like, fakt mi to pozbudí. Napište nějaký hezký komentář. Nebo i nějaký kritický komentář, kde napíšete důvod, co se vám nelíbí, ale prostě napište prosím i komentář, zabere to chvilku, on to fakt pozbudí a potěší. No a pokud nemáte odběr, tak samozřejmě dejte odběr, hrajeme víc než The Sims 4, hrajeme Warzet, nejsem na tomto kanále sám, ale hrajeme Warzet, hrajeme Last of Us GTAčko a myslím si, že toho tady docela hodně, takže já se sama budu těšit do dalšího dílu a zatím čus!